Ahojky dámy a pánové, vítám vás na svém dalším videjku, tentokrát ze sekce Have to Play. Ano, takže tato hra jménem Solitaire je velice profesionální, musel jsem ji společně s bratrem instalovat, protože je to opravdu, ale opravdu hodně profesionální. Takže přejdeme tedy k prvnímu kroku, ano. Takže zde vidíte 4 a 3 kartičky, to je tedy 7 kartiček. Ano, vezmeme tedy a klikneme myškou na první kartičku. Takto. Ahoj, ahoj, ahoj! Takže dámy a pánové, já vás vítám na mém úplně novém let's play. Hledání min. Hej, já jsem na to úplně natěšený jak prase. Já vím, že vám to slibuju už asi půl roku a teďka jsem byl proto v obchodě. Krabičky prostě for the win. Koupil jsem si. A jdeme na to, prostě epické menu. Vidíte sami. Hej, já úplně uchcávám lidi. Nová hra, jdeme na to prostě. Grafiku jsem si pošteloval, takže cajk. Hej, ty vole, dneska skillím lidi. What? Hej, tak to GTFO. Takže lidi, já vás tak nějak zdravím u nové hry. Freeze. Nikdy jsem ji nehrál, vůbec nevím, co mám dělat. Nová hra. Našel jsem to ve startu příslušenství hry. Takže úplně zadarmiko. Tato hra úplně zadarmiko, ale... nepřipustný. Hell yeah. Čau ty lidi, ej, bíjač, jdeme hrát novou hru. 3D pinball, ej, nová hra. Hej, ale úplně dlouho jsem to nehrál, takže úplně demence. Prostě úplně WTF. Hej, ale jako... hej, jak to, že tam nejdou zvuky? Ej. Hej, tak to už je jako malo demence toto. To už jako malo demence, počkej, možnosti. Hej, tak to GTFO, já jsem myslel ty vole, že tam ty zvuky jsou zaplé, hej. Jsou nebo ne? Hej, demence. Zdur lidi, vítám vás, úplně nového let's play. Solitaire Spider, Solitaire. No, byl jsem k tomu přemlouván, abych si to zahrál. Prý budeš se bát. Ale nechápu, jak bych se mohl bát u takovéto hry. Prý jsou tu pavouci. Aaaaaa!